Čau lidi, tady je FIFA Games.cz a tady to je video z hry Dead Island Game. A tady jsem mnou Marty.cz, ona se nepozdraví, protože se stydí. Až mi dělá něco mikrák, tak sorry, a tady to bude jen 10minutový video. A já jenom mluvím. Martin hraje. A Martin to všem stopne a dá to trochu tichší. Že jo? Dělej. On má svoji holku. On se stydí. Jako až myší mikrák, tak sorry lidi. A daj mi to ještě. Děkuju. Ještě troši linku. Stejně. Ještě troši, ne, to stačí. OK. Až mi něco děláte mikrák, tak se moc omlouvám. Teďka budu natáčet hodně často a videa, protože protože už má nový mikrák a Martin se občas bude vyjadřovat. Jo. Máš na tady tu hru? OK, tak on se stydí, OK. Protože on nechce mluvit na mém channelu, protože on nechce tam mít jeho hlas. On se stydí. Sorry, jestli tě urážím, Marťa. Budu mít novou hru. Tady tu si odstraním, až ji dohraju. To bude trvat trošilinku dlouho. A bude to hra. Jaká to byla? Jo, prototype. Ne, trojka, ne, dvojka. Nevím teď jaký díl. Co znamená za hudbu, Marťas? Okamžitě vypni muziku. Vypni ji, dělej. Okamžitě. Stopni to. Dělej, Martine. Protože oni tady nějaký cikáni pouštěli muziku a nechali jim to tady hrát. Až se to seká, tak se moc omlouvám. Protože Martin je tak trochu dobrý. A jeho channel dám do popisku videa. Jo, dám ho do popisku videa. Prostě tam nechci mít jeho věci. A po tady tom videu ještě natočíme jedno. Maria se všem souhlasí. Souhlasíš. Tak řekni do mikrofonu. Dělej. On se stydí. A on má svoji holku. Tak nemá, no, tak má ženu. Tak ne, tak kámošku. On říká, že to už je něco jiného. To je pravda. Fuj, ty zombíci. Čakabum. Tohle určitě odženeš. Ten zvuk je odžene. A chci něco říct do mýho channelu? Kývá hlavou, že ne? On se stydí. Za chvilku, ne za chvilku,
Za pár minut ukončíme video. Co? Co jsi říkal? No, hraj. Fakt nechceš nic sdělit? Svojí kamarádce? Holce? Ženě? Manželce? Klukovi? Kámošovi? Sobě? Svýmu černu? Svým fanouškům? Jo, chceš? Říkáš, že ne? Nevím, no. No prostě... Mě prostě nechce podpořit. Co? Ještě přiznal, že ne. V jednom videu natáčel sekal. natáčel to ne, on hrál v jak se stát pravým teploušem. Jak se nezastěl jak pošuk. A kdybyste viděli jeho videa předtím, tak on tam má samý nadávky. Jo, máš z Mafie. Ale existovalo. Někteří lidi mi to dosvědčí. Že na mě nekoukají. Kolik je? Kolik je? Ne. Jo, za pár minut to ukončíme. A kolik? Co? 0 minutový? 2 minutový jo, určitě jo, už teď. Jo. A 3? No, tak jo. Ještě tady to a ještě jedno Martin chcípne a bude to konec videa. A teďka jdu hrát já. Oni. Děkuju. Se tady můžu psát za svojí holkou. Drahou, milou. A teďka je super bojovka. Já použiju všem své kouzlo. Možná to umíme na rozdíl od někoho. Nedržím. Co? Moc tichá. Jsem se netrfil. Sorry, Martin, se ti asi vybuju jeden náboj. Když jsem se vůbec netrefil. Čakabum. To je moje holka. Upadla ti hlava. Když tady to ještě skončí, tak je konec videa. Ní. Moc tichá, Marťás. Ještě tady to dodělám. A to je asi všechno. Já stach nicht. Takže tady to je konec videa a loučí se s váma FIFA Games.cz a čusák.